A je to 12. pozice. To nevím, na co měl Rich. Sorry, Juvenil. FPS graph is off. Steve, hi. Hi, hi, hi. Čau, čau, čau. Jo, no, vlastně tam mám vlastně FPS lock, no, pravda. Jo, tak snad to bude, snad ti to bude vyhovovat, no. Při dalším to slepíš na tvrdo a bude. Teplota vzduchu je 26 stupňů. Teplota tratě je 28 stupňů. Soustřeď se. Za chvilku jeden. Padla zelená jeď. Kára vpravo. Drž to pořád ve stopě. Boj spojka v akci. Popraví už to máš volno. Kráv mě teda málem vytlačil, no, nevadí. Pěkně si na to šlápl. První to zajel za 55,0. Mezera je 0,6.
je nejrychlejší kolo. Udrž si tu pozici. Dobře. Tvoje nejrychlejší kolo v závodu. Ahoj. Se nám to tady brzo modrá, teda. Ztrácíš na toho před tebou. 0,5. Tvoje nejrychlejší kolo. Výborně. Hlavně tu pozici nestrať. Ten krupčík říká, jak kdyby mě znal, člověče. Žlutá vlajka. Zavičko. Dobrý den, pane. To jsou k nám hosté. No, na Cukubě fakt endurance ne, no. Druhý v boxech. Zajíždíš pěkně vyrovnaný časy. Zkus přidat nebo jeď na supa.
Nehledě na to, že jsem tam odjel jenom jeden sprint na té Cukubě a i tak to stálo za starý. Ztrácíš na to před tebou 0,8. Zase nějaký onboard. Tvoje nejrychlejší kolo. Udělal si to za 56,1. Máš to za 56,6. Dudra se přibližuje. Rozestup je 1,2 sekundy. Bys uhnul, prosím, prosím. Dobře, tak ne. Spe se ti zleví, vlevo volný. Sektor je 0,7 ve ztrátě.
moc mě dotahuje teda. Na tom Láďa. Je aspoň na bodníka. Smrděl katem tam nahoře, ale naštěstí. Čas kola byl 56,1. Tvoje časy na kolo jsou pěkně vyrovnaný. Chtěl bych slowdown. Nesmíš pustit za žádnou cenu.
56,4. 10 minut do konce. Máš dobrou konzistenci. Vydrž nebo zkus zrychlit. Dík. Levačka obsazená. Levačka čistá. UFO přilítlo. První nasazený. Auto za tebou tě dojíždí. Rozestup je 0,2. Jestli tě probliká, tak mu taky klikni brzdovejma. Čus. Bétě zprava. Hlídej si stopu, pravačka čistá. Na tohle se fakt dobře dívá. Tak jedničku fakt za sebou neudržím, to ani omylem. Ani se asi o to nebudu pokoušet. Teď předstane. Udělal si to za 56,5. Thank you.
zbývá už jen 5 minut. Tohle tempo celkem ujde, ale neboj se zkusit přidat. Teplota tratě se zvýšila na 30 stupňů. Mezera před tebou se zvětšuje na 2,8 sek. Pěkný kuci. Já jsem cítil nějakou diskvalifikaci. Váďa před náma. Dvě minuty do konce. Máš to za 56,5. To ještě není poslední kolo, kurňa. Já jsem potřeboval jet Porsche Cup. No tak to je floj. No, this is roof. Roof RT.
Eleven. Poslední kolo. Dovez to do cíle. Poslední kolo bylo 56,9. Kára vlevo. Po levý už to máš volný. Druhý sektor je 0,7. Ve ztrátě. Zbývá ti palivo na 10 minut. Nice. Be free. Plus 66 bodíčků. Žlutá vlajka. Gratuluju pevně. Paráda. Dobrá práce. Rychle. To už nestíhám. Dělej. Ty vole, to víš, že jo. No. Tak se na to můžeme aspoň v poklidu podívat. Děkuju, díky moc. Chtěl bych poprosit o radu. Začal jsem hrát PC Moontrainer, hrál jsem pouze na klávesnici a chtěl bych si pořídit nějaký volant do začátku. Moc se v nich neznám, mohl by si mi prosím nějaký doporučit, co celá 4 až 5 tisíc, nechci koupit nějaký čínský šit, tak se ptám. Pokud máš, takhle, máš ambice jezdit i jako nějaký auta, závodění a takhle, nebo to máš čistě jenom na Moontrainer? Kdo je Láďa teda? Desátej, nice. Pěkně. Čistě je Moontrainer. Tak na Moontrainer ti stačí nějaká 150, Thrustmaster to je 150. Tam se úplně v pohodě vejdeš do 4000, ještě míň. Počkej. Na dvojspojku v akci se chci podívat. Čupr. Tak dostal bych se i před tohle toho ještě. Ale jak jsme se tam zčutli bok na bok, tak mi to zpomalilo. A nevadí, stejně by to asi nebyla lepší pozice. Já myslím, že top 3 spokojenost.